To zní docela... Big Crash, nějaká palice v lese, Ježišmarja, to odpál. Bude odpál skou... Dopo... Jo, Weiss. Jo, Weiss. Tohle muselo jako být nepříjemné. Vítejte u dalšího dílu naší rubriky Držkopády. K vidění budou držky a pády. Máme tady další díl Držkopádů. Mysleli jsme si s Damexem, že dneska bude krásně a konečně bude teplo. Spletli jsme se. Sice krásně, ale fouká studený vítr a už se tady úplně třepem. Nicméně máme rozbalený studio tady venku v téhle krásné krajině, takže jdem na to. Přibývá nová várka Držkopádů, které jsou pár dní starý. My se budeme snažit udělat zase mix i některý novější, i některý starší. Uvidíme, jak nám to ten systém na Instagramu umožní, ale budeme se snažit najít ty nejlepší bangry od vás, od našich diváků. Takže první rider dnešního dne bude Jarzaj, to je borec, který nám posílal i lednovou tušku. To znám. Finále Ligure, finále Ligure. To jsme jeli nedávno. Zamykačka. Dobře. Hele, teď je i z druhé strany. Ojojojoj. On tam šel do takého stopička na předním kole. Jo, ale jako... No, ono totiž, jestli se nemýlím, tak tam pak následuje takový šutr. Jasně. Mě to tam teda brutálně taky vyškolilo, teda až za tím šutrem. Ale... Hele, už další. Ale jo, to je ten drop, to ono. Taky ho to vyškolilo, ty vole. Drop do protisvahu hnedka, přesně. To je úplně ono. No tak jo, jo, ta držka byla pěkná, no. A tohle to je hlavně strašně dobrý trail, my jsme si na něm jako hrozně libovali, mě strašně bavil tady ten... Technický. Jaký neandrtálec, jo. Nebo... Megalitik. Megalitik, no. Ne, to je jedno. Ale je to super a super práce. Díky za perfektní držkopád Jarzaj. Myslím, že to je Jarda Zajíc. A jdeme na dalšího rajdera. Takže další rider je Šluk 1410. Ale zase POV záběr z hrudníku. Ukaž, co tam máš. Oh, palice v lese, tyjo, mezi stromama jede. Tak tohle bylo docela díka. Odpal. Wow, předák. Tak to byl ale jako... Nikdy jsem možná neviděl z GoPro takhle jako dobře zprostředkovaný jako záběr jako crashe. Teď to nádherně gradovalo, že vlastně rozjezd z nuly, nabíral rychlost, první stromy, druhý stromy a teď skok a normálně přepal krásně jde vidět. Předáka. Přepál, tyhle, přes řiditkovka, no nádherně, tak to už je druhá přes řiditkovka. Jo. Že by to dneska byl den POV záběru a přes řiditkovek. Zamykačka a přepal na předek. Občas nám ten Instagramový algoritmus vždycky nahodí ty podobné. Ale pozor, já jsem... To je můj favorite. Dobře, jo. Takže jenom jsem chtěl říct, že někdy nám ten algoritmus posílá podobný crashe z nějakého důvodu, že se sejde a že v jednom díle vždycky bývají to. Tak uvidíme, jestli ten trend bude pokračovat. Každopádně první držkopád dneska. Pro Šluka. Díky moc a jdeme dál. Další rider, Simon Ondriáš, SCT a zase POVčko záběr, ne? Aha. To mi vypadá, že dneska to bude nějaký les. Velký skok. Ale ustál. A to ještě není držka. Zase pila mezi stromy. Jo, zase podobnej ten. Počkej, tak co se tady bude dít? Tohle má potenciál, podle mě. Bude se něco... Dobře! Tak to bylo jako... Co to je? Tam je normálně skrín. Hej, kámo, tam je skrín. On má tachometr na tom kole, on do něho narazil, to je 34. To si děláš srandu, ne? Tak to je hustý. Tady jako, jako ten příjezd, zase to graduje, pomalu mega. Se děje víc a víc věcí a ta rychlost na konci je taková, že... Když se daří, tak se daří, no. To chci vidět ještě jednou. Protože on vlastně vyvázl jednomu stromu, akorát ten ho nekompromisně poslal hned do toho zatím. Hop. A bam. Ty krávo. Jako nechceš dostat stopku v 43, jako no, nebo ve 34. Ve 34 kiláto, tak to je hustý, no tak Simon Ondriáš, ty vogo, no. Hustě, jako. To je... Staníš se. Kdybych měl nabito, už ti to tam pálím. Ještě si to nechám, ale tohle bylo moc dobrý, no. Dobrý, tak jdem dál. Hele, skatepark Štvanice. Simo BMX, zasekal si tam zadní kolo na kopingu. Nevadí. To je dobrý, to je procítěný. To je klička docela. Tě ho dát ruku před sebe, ale, to ne, jako. Ale to je věc, že vlastně ty někdy nečekáš nic, jako že by mohlo přijít, jenom otáčečka na rádiusu, takový prostě standardek, spíš přemýšlíš o tom dalším triku a najednou tě tohle to má sesekne z kola a ty vlastně
nic jako nečekáš, proto tam třeba ani nestíhla ty ruce, že? To je nebezpečný držky tady tohle. Díky Simo za záběr a my jdeme dál. Jo, hele, nějaký urban freeride, jo, placáček. Taky dobrý. Placáček, Adam Liška. Skvíkr. Nazdar, kámo, dobrá práce, já mám pocit, nebyl... Cením jako techniku takhle na rovince. Hele, skvíkr na endurovým kole je těžkej. Tak a já jako a tohle jde. Se přesně stává, tyhle. Prostě. Pecka. Ale jako super úplně, jako... krásný, je pecka, že to dostaneš až jako do té správné pozice jo. A i ve fejky, tyjo, odsouvá, tak to je paráda. To je těžký a my strašně ceníme každého, kdo trénuje, hlavně, jako mám strašně rád prostě to streetové ježdění na endurku. A přesně takovýhle fintičky, to je přesně moje gusto, takže obrovský palec nahoru a krásný držkopád, ale ještě lepší ty povedený výkony. Jo. Dobrý, takže děkujeme Adamovi, Adam se posunou dál. Oliver Chreno, nějaký bowl? To vypadá na nějaký. Nějaká, jako já. Snad to nebude bolet, když je to betonový celý. Jo, skluzavka. Zase, a zase 108, obyčejný pohyb, ale zmizel za hranou. Oliver Chreno šel taky na hubu, no, ve skateparku. Takže pěkná práce. Díky za záběr. Další Lidl. Lotti Park. Další Lidl. Lotti Park, nějaká palbice v lese. Skok. Tam to bylo dobře. Pěkně. To je tak, jak když, jakoby, když jdeš třeba o půl třetí ráno z hospody a rozrazíš dveře. A jdeš nachystanej na to dojít dom. Přesně. Prostě. Akorát to zapíchneš hned za těma dveřma do hospody. No. To bylo dobrý, no. To bylo takový ovívenej dopad, no. Jak se tam zapotácel. Kopanec do předku a teďka. Takovýhle crashe se buď stávají, když tě nakopne odraz do zadního kola, anebo když před jízdou dáš 6 piv a víc. No, předpokládám, že Lotti byl bez piv, ale byl jenom, že ho to koplo do toho zadního kola. Ale dobře odběhl. Krásná práce, díky, jedeme dál. Jo. Další rider bude Cakic Šredos. Zase pijový záběr, kačenka na řídítkách. Cakic Šredos. Ukaž, co se tady bude dít, to vypadá na nebezpečnou palbici, zase mezi stromama. Uh-huh. Ale skok. Ne, jo. Cože? Předák zase. No ale hlavně jako on trefil, že jo, strom. Jo. No ne hlavou, ale, ale jako předním kolem. Sidal to musel podle mě řídítkem jako vzít. Asi jo, no. Tam se toho dělo hodně, ukáž. Hop. No jasně, že jo. On trefil normálně na dopadu, trefil řídítkem strom a ještě šel na předek. Podle mě normálně jako nosedive a trefovačka prostě jako stromu, no, řídítkem. Pak ho to normálně vyplo jako. Další. Tak to gratuluju. Další to. Záběr jako z pohledu SC, další předák. Další rider, SGT Crew. Ale tohle to je nová hala u Olomouce, yes, pozor. Yes. Backflip do hrany. Odskok na hranu normálně, na hranu odrazu, tak to je nejhorší věc. Přemýšlím, jestli se mě to už někdy stalo. Jo, to by se to stalo, ano. Ve Slatinicích tehdy zdal takovouhle hrysku. Přátelé, tohle to je hryska při backflipu. Tohle to je hryska obecně. To jsem viděl, hele, já dávám zeleňáka. Ale já jsem hlavně tohle jednou dával na schvál. Jako do protisvahu, že jo, v jednom editu. Je to tak? V editu Dream Job. Jo, ale tady je to teda, to má ještě větší kule. A tady je to největší kouzlo. Tady je to největší kouzlo, že ta hryska jako je super, ale ten odskok na špičku toho dřevěného odrazu, to je ještě daleko horší. To normálně je jako peklo na zemi, no, tohle. Jako podle mě neexistuje lepší věc na zlomení kola, jako v podstatě, když máš, víš, tady tu jako energii z vrchu a pošleš to kolo do nějaké jako špice, která ho jako rozevře. Každopádně tohle to je nový projekt Kamila Tatarkoviče, což je šéfík FDF bike shopu a celé crew. A udělali normálně bajkovou dirtovou halu, to je hustý. Strašně hustý, podívejte se, hodíme tady někde odkaz a už tam začíná nějaký pozvolný provoz, takže je možný si zajezdit suchu. My jsme tam teda ještě nebyli. Mega věc. My radši mrzneme venku v zimě, ale SGT Crew teda skvělá práce, díky za tenhle ten okamžik. Yes. Jdeme dál. Tak další rider Bike Motoboy 7. To vypadá na nějaký backyardek. Ten ninja faktor, ty jo, dobře. Jo, to je backyardek. A máme přesně, tady zase přes řídítkovku, zamykačka. A... Ale to je super taková. To je pecka, jestli tohle má mladěch jako za barákem nebo za nějakou tou, tak jako pecka. Jako dobrý, pěkný.
Ceníme. Ceníme, gratulujeme, děkujeme. A jdeme dál. Tak další rider to tečka máš 822. Zimní šred? Jeský kr, dobře. Tam dobrý to pálil jeský kr. Přes řidičák. To byl jeský kr? To, že jo? To je pravý jeský kr. Hustě. Tak to je mazec. Hustě, hustě. Ale jako ten, ta rybička do toho slajdu po břichu, ta byla úplně špičková. Hlavně mně se líbí ten rozjezd, ne? Jak se mladěch rozjíždí a jak úplně celou cestu mu to hrabe. Jo, jo, ale... Zleva doprava. Tohle mě přesně připomíná moment, když jsme jezdili v Koutech nad Desnou v zimě s Mikim Nevrklou a skákali jsme přes sněžný skútr. Úplně stejný rozjezd, že dupeš, ale nezrychluješ ani o centimetr. A jenom prostě doufá, že najedeš na ten kicker jako nějak rovně, no. Tady... Jsem ho, myslím, nějak tehdy i trefil, ten jo, jo, ale tohle je špičkový, jako. A hlavně ten dopad, jak mu ujede ta noha a ho to vlastně přehodí přes řidítka a má šipál do sněhu. Každopádně to je nejvíc. Bomba, ceníme nadšení tréninku i v takovýchhle podmínkách. Jo, strašně ceníme, no. Sami víme, jak je to strašně těžký. Yes. Ale ten, kdo trénuje v zimě, ve sněhu a v těchto těch bugrech, tak ten bude mít nabito na příští sezonu, až přijde jaro a až se to všechno rozjede. Super, děkujeme Tomasovi, perfektní klip a vidíme se někdy. Čau. A letíme dál a máme tady ridera Kerry Seba. Big Crash, to zní docela... Big Crash, nějaká palice v lese, Ježišmarja, to odpál. Bude odpalskou, Jo, Weiss. Tohle muselo jako být nepříjemné. Mě zajímalo, kolik měl na tacháči. Hop. Plác. Ten normálně chtěl porazit ten strom, ale zjistil, že strom je prostě asi jako silnější. To je taková nejnešikovnější věc vlastně, když ne, že jako jedeš na strom a chceš jako uhnout, ale to, že vlastně už je tam ta chyba v tom letu. Jo. A ono vytuhlák. Tě to pak vytuhlák a ono už tě to pak jenom na ten strom pošle. No. Potom nemáš moc co. No, jako, bez šance, no, prostě. Dávejte na to bacha, no, nepřeceňujte se, voste helmu a chrániče a stojí to za to, no. Rozhodně. No a když jako, seba asi měl jako špatnou chvilku, ale my mu aspoň dáme double držkopáda. Máme double tady za tuhle tu pecku, no. Protože je to jako... Tohle to je příběh prostě, který jako se stává, no. A je to teda... To je ze slabikáře crashu tohle prostě. Jo. Výskok, vytuhlák, dopad na křivo a posílačka do stromu. Ty kráso, bohužel se tohle to v našem sportu děje, no. Jo. Tak jako... Doufáme, že Kerry Seba je v pohodě. Jo. A my tímhle můžeme ukončit dnešní díl. Jo, dneska to bylo docela šťavnatý to bylo. Mně se nejvíc líbilo, na začátku tam byly ty pijouvička a přes předňáky. Ty byly hustý. Jako a i zbytek vlastně všech tady těchto crashů, co byly fantasticky. Neustále přibývají další nový a nový držkopády. Myslím si, že dohromady už je tam si 2800 držkopádů té doby, co jsme začali. Pod hashtagem je čas padat. Přidávejte i svoje nový, pokud se vám, nedej bože, stane crash, tak určitě je možný, že se dostanete do našeho tady bajkoklukového studia. Přesně tak a my se těšíme, až přispějeme do výjimku taky zase nějakou naší sbírku. Hey, já jenom hodím takový teaser, našel jsem starý klip, kdy jsem podobně jako Kerry Seba jsem trefil strom. Jo. Ale já jsem ten strom normálně porazil, kámo. Jakože zlobil, jo. Já jsem normálně ten strom zlomil a zhodil na zem. Takže se můžeme těšit na Damexovu další perlu, nejenom vystřelená vidlice do vesmíru, ale i lámání stromu. Takže je možný, že brzy vytáhneme zase i naše držkopády. Asi si počkáme na nějaký lehký jubileum, který přijde. Já jsem popravdě taky brouzdal, my jsme, jak jsme řešili vlastně naši akci v Kuřimi, která proběhla, jo. Jsem taky našel pár perel, takže můžem si to potom dát. Počkáme si na nějaký jubileum, možná to bude nějaká 60, která se blíží a určitě vypálíme zase naše držkopády, určitě nám napište i, jestli byste chtěli vidět taky něco z našeho archivu a z našich vlastně crashů, no. Přesně tak. Tak jo, díky moc, že jste koukali a pokud se vám líbí to, co děláme, tak nám dejte like, koment a odběr a těšte se na další videa, protože my jedeme dál! Was building on a lecture. Verses coming daily under pressure. Working on the plan.